Pak, Uděleš. Nahrávaj, to se zastříhá. Dneska mám zatím, jinak by ta pecka padla. Would you dance? Fires to dance. Would you run and never look back? Would you cry? Do you saw me crying? Would you save my soul? Would you tremble by the Měl jsem rád, tak to máš jedno, ale ještě máš a když máš odpolední dešti pro jednoho, že děláš na mě čas, když jste jednou. Bude všechno zdokumentované. Jde to na YouTube, jo, ať víte, jo? Se podívejte. Ty inteligentně budeš na YouTube. Jak jinak? Tak to máš... Co brečí? Nevím, že brečí. Nebrečíš. Já se bojím zase, že ho natočím, víc. Nebreč. Nebreč. A teď ti koupí hrocha. Pojď to pořád, prosím. Ty brďo, to trocha takovou porci velkou. Je to volný? No. Super. No, je to volné, můžeš to dojet. Můžu, jo? Může. A ty bych měl mikrovlnku, a místo ohřá, víš, že... To ohřeje na dohně. No, Tam rozpaluje makraj. Vlastně jo, člověči, tam to foukne. Tam bude dělat za chvilku makraj. Tak jak Jiřík, dobré? Ty jsi se nevlez do toho, na stehna, ne? Tomáš, přišel jsem vařil 56 kg. A to jak jsi přišel? 56 kg. Kolik kilo? 56. Teče ještě? Málo, jestli to No, malý tlak asi. To je mašinka. I'm in too deep. I've lost my mind. I don't care you're tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain, oh yeah. I will stand by you forever. You can take my bed away. Teď se nesmějte, jo? I can be your hero. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my bed away. You can take my bed away. I can be your hero.